Ty vole, já si poprskal celý monitor a mikrofon, fuj. Ještě to nevidíte. Já potřebuji ubrousek. Dobrý, mám ubrousek. Teče to tady po monitoru. Počkat, mám i na klávesnici. Chtěli jste po mně, ať si zahrou nějakou hru, kde jsou next boti. To jsou prostě různý 2D obrázky, který po vás útočí. Je to v takovém hororovém prostředí, takže bych se měl bát. Ale nezahraju si přímo tu hru, kterou jste chtěli, protože je tady tato hra, Evade, kterou hraje o mnohem víc lidí. Takže chci zjistit, proč jí hraje tolik lidí. Jsem tady. Co to tam je za obrázek? A co je za tamhle? Hele, já nevím kam běžet, já prostě... Zapomeň. Odcházím z mapy. Tak ne, tady už nemůžu. Sakra. Dobře, půjdu úplně do rohu. Tady to jde nejdál? Myslím si, že jsem v bezpečí. Jaký je tady ovládání? Fkem equipujeme věci, 1, 2 používáme, ctrl, ukáž. Jo, kraučujeme. A, něco se děje. Počkat, co? To už je konec? O, počkat, já můžu i takhle chodit. Tak já budu chodit takhle. To vypadá víc cool. Počkat, začalo kolo. Do prčic, kam mám běžet? Ježiš, jaký pes? Co to je za psa? To je ten, ne? Seznam. No to asi nebude seznam. A co je druhý next bot? Zdá se mi, že tam je sakra krab. Já se tam budu podívat. Tak lehce, jenom nakouknu jakože. Jo, je to krab. Počkat, mizím. Ne. Takže jediný náš úkol je přežít. To je jednoduchý. Přece nemůžu dopustit to, aby mě zabil nějaký obrázek. Autobus? Hele, jako já jsem v pohodě. Jsem tady sám, opuštěný. U kaktusu. Já si chci taky hrát. Whee. Ty vole, on někoho táhne tady. Hello Kitty týpek. Kam běží? Co si jdeš dělat? On má jako holku, ní unesl. Ty prasáku. Hlasuje se nová mapa a nikdo nechce bludiště, protože je to asi těžký moc na ně. Kolo začíná za 20 sekund, tady se asi nikam neschovám, co? Prostě budu muset běhat jenom do kolečka, jak blázen. Tady nic není, ani do dveří nemůžu. Jo, můžu. Ty vole, ne, běž Ryder, dělej, sprintuj. Tohle je hodně na hovno mapa. Proč tady záchod? Rychle Ryder, dělej. Prosím Ryder, pojď. Mezerník vám pomáhá, jo, on vás zrychluje, takže používejte mezerník. Mizím. Já se nemůžu otočit ani. Tak jsem mrtvej asi. Prosím, co to bylo? Dělej, běž, sprintuj Ryder. Kde jsou mrtvoly? Tamhle je mrtvola. Neboj, zachráním tě holka. Zvedám tě, nevím co ty mi děláš, ale já tě zvedám. Tady leží další. Ona umřela, ježíš. To bych nechtěl, pomoc. Dělej, musím se rozběhnout. Sprintuj. Ty vole, tady je hodně mrtvol. To jste si mysleli, že jste dali jednoduchou mapu, co? Kdybyste dali bludiště, tak byste ho udělali líp. Co ty, seš mrtvej nebo žiješ? O, můžu tě revivnout, tak pojď. Stávej. Musím mizet. On zase umřel. Já přemýšlím, že tady někoho seberu. Nemůžu, sorry. Musím si dát ještě jedno kolečko. Tak, a kde je? Kde je to mrtvý tělo? Jo, ty ještě žiješ, pojď. Beru tě. Běžíme spolu, neboj. Mám ho na zádech. Ale já možná umřu kvůli tomu, že ho táhnu. To je těžký, já nemůžu skákat. Pomoc. Jak ho zahodím? Jo, dobrý, musel jsem ho zahodit. Mám takový pocit, že jsme v pasti. To jsou moje blázni. Už to začalo. Co to bylo? To je z nějaký mobilní hry postavička, ne? Ježíš Patrik! Tady to není to Clash of Clans nebo Clash of Stars? No Clash of Stars asi ne. No, jak se to jmenuje, nevím, nějaká hra mobilní. Ale směje se otravně jako. Chichichichá. Pomůžu ti, neboj. Zvedám tě. Dělej! Už se nesměj! On mě chce. Ty vole, on furt běží. Teda já běžím, on jede. Tak jo, teď nebo nikdy. On furt jde. A kde je Patrik vůbec? Drž hubu, hihihiha! Jako sorry, ale on je fakt otravný. Já čau. Musím utíct tomu otravnému idiotovi, který se furt směje. To je nejhorší kolo. A nejhorší mapa, proč vybrali tuhle tu mapu? Co je na ní easy? Však běháte jenom do kolečka. No možná proto si ji asi vybrali. Co teď? Už jdou, Patrik i král. Konec hry! Žiju! Je to tak, přežil jsem. Tak co ti je? Do prčic.
Ohoho. Tady se nemůže skákat teďka. Oni to upravili. To je v prčicích. Já můžu jenom klouzat. Ty vole, kolik vás tady je, hoši? Sorry, mizím. Pojďte, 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 zvedu tě, neboj. Ona je mrtvá. Tak tebe. Co? Tak co děláte? Tady je chudák holka. Kam ji bereš? Zachraní. Ježiši na kříži. No, podívejte, ona ji zabila. A tahle taky nevypadá moc dobře. Slyšel jsem, že někdo zemřel. Ještě se můžu hýbat, prosím, zachraňte mě někdo. Já nechci zemřít. Dělej, zachraň mě, prosím. Dělej, za chvilku umřu, prosím. Oni mě tady nechávaj, ale musíš mě resuscitovat nebo něco, kam mě táhneš. Já to nechápu. Prosím. Dělej. Běž, Ryder, utíkej. Tohle je moje šance, přežít. Třepe se mi obličej, teda ne obličej, obraz. Budu dávat skluzy, jak na fotbale. Tak to asi nepomáhá, spíš mi to zpomaluje, protože mě předběhla nějaká holka. Konec? Nice! Poslední hra. Nevím, kde to jsem, nevím, co to vybrali za mapu, ale... Oh, tady se nekonečně otvírá dveře aspoň. Doufám, že když zavřu dveře, tak oni neprojdou těma dveřma. Já si otevřu všechny dveře, co tady jsou. Otevřít. A boti se spawnují za 2, 1, 0. Kde sakra jsou? To je divná mapa tohle. Jo, tady to jde taky otevřít. Otevřu všechno. To je exit? No, není. Vůbec nevím, kam mám běžet, ale běžím. Jako hodila by se mi baterka. Proč mám baterku? Kde jste vzali všichni baterky? Není tady nějaká baterka? Halo? Potřebuji baterii. Nevím, kam jdu. Tohle se nejde otevřít. A tady je páčka. Ty vole, splnil jsem nějaký task. Tak dobrý. Hello Kitty. Stylově zavřela dveře. Ona se bojí, tak zavírá všude dveře. My jako budeme tady, úplně ve sklepě. Kam to jdu? To je strašně obří mapa. Ty kráso. Automaty! Je! Víte, co jsem si myslel? Že to je ten impostor normálně z Among Us? Budu tady, u mikrovlnky. Podle mě je to bezpečné místo tady. Zatím jsme nikoho nepotkali. To je pozitivní zpráva. To je hodně dobrá zpráva. A můžem skákat, to je taky dobrá zpráva. Hele, rád bych pomohl jako lidem, ale nevím, kde jsou vůbec. Já prostě tady tu mapu neznám, je strašně velká. Všichni tady umírají. A já jediný žiju. Sakra. Půjdu vám na pomoc, nebojte se. Tady to je zamčený, sorry. Kde jste, kdo? Ukažte se. Nebojím se nikoho. Halo. Zamčeno. Já vůbec nevím, kam běžím, co to je? Totální bludiště. Já nikoho nepotkal celou hru? Co to bylo? Že to byla jednoduchá hra?